Zdar nesletí, zdraví vás Ronny u dalšího videjka z Pokémainu. A je to po delší době, cca 2 týdny, co nevyšlo video. Nějak se k tomu vyjadřovat asi nebudu, protože to nemá cenu. A protože, no, z větší části je to moje chyba, protože jsem prostě línej a buď to není čas, nebo není nálada, spíš ta nálada nebyla. Potom se mi posral počítač, takže mi našel internet a takovýhle blbosti, ale to už jsem nějak vyřešil, takže konečně další video. Nebojte se, tady ta série bude furt pokračovat a nějaký slibování, že budu natáčet díl a takhle, to z toho se ode mě nedočkáte, ale pokusím se o to. Takže dáme se do hraní. Na začátku bych tady přečetl asi ty dopisy, ať to máme z krku a abych na to hlavně taky nezapomněl. Takže tady si vezmeme Book and Quill. Ahoj Ronny.cz, máš super videa a jsem tvůj fanoušek. Odporučuju ti Pokéše Eevee, Electivire, Hyperior, posílám ti Protektor, dej to na Rhydona v inventáři. Pozdravuje Parabole PS na druhé straně RGTP něco. Nejsem si jistý, jestli jsem nějaký dopisy už nečetl. Protože tady to video točím už fakt asi po pátý, nebo po čtvrtý nějak tak. Takže se omlouvám, kdybych to četl už v minulým díle, přece jenom ten díl už je jakoby natočený dlouho a už se nepamatuju, jaký ty dopisy jsem v tom četl, takže já už tady ty dopisy čtu i tak po druhý, takže mi přijdou povědomí, ale nevím, jestli jsem to natočil nebo nenatočil, no fuk, prostě, melu sračky, jdem pokračovat ve čtení. Ahoj Ronny, nevím, co ti mám tak napsat, tak začnu třeba Dragon Age, pro mě to byla hra taková nic moc, ale jak jsi to začal hrát ty, tak jsem začal mít zase chuť to hrát, díky tobě to znova stahuju, tak pokračuji v natáčení a z Pokémonu bych tě chtěl poprosit, jestli bys si nezašel na RGTP vodní stadion a neokomentoval to, když se ti to líbit nebude, zlobit se nebudu, díky, s pozdravem Mišan.cz, smajlíky, fajn, tadyk. Lomeno RGTP, já myslím, že už jsem tam byl, jestli to je ten stadion za mým barákem, tak už jsem tam byl. A je fakt hustý, mně se hrozně líbí, jako na to, jako nevím, no, nevím, co na to říct, prostě je pěkný. Seared Stone, ten vypadá dobře. A jako stadion dobrý, no, že všude voda, pak tady plavou ty Pokémoni a vypadá to hezky, mně se to líbí, fajn, fajn staďák. A tak jdeme zpátky homeovat. Nějaký Ronny. Ahoj Ronny.cz, nevím, čím bych začal, dělám ti samostatnou stránku s otázkama, asi. Jo, takhle. No ale čím bych začal? No, takže nečekej, že ti budem posílat package, jsou zakázané, nevím nic moc, co bych ti dal. Jo, jasně, package jsou zakázané, to už jsem říkal minule někdy. Otázky. Nebudeš točit Annihilation, nový server na lobby? Annihilation neplánuju točit. A Counter-Strike 1.6 taky neplánuju točit. Radic, chycení Flareona, Samurota, Salamence, Infernape, Umbreon, Eevee, nějaké Ghost Poké, Moltrese. No, Moltrese plánuju, Eeveeky a jejich evolvy plánuju snad všechny do budoucna. Flareona tuším, že už mám dokonce, Eeveeka jsem už taky chytil, takže tyhle dva bych mohl škrknout. Samurota jsem vyměnil za Porygona. Porygon je takový hodně vzácný Pokémon a týpek mi ho nabídl. Já jsem nevěděl, co je zač a on je docela vzácný, takže jsem ho trochu okradl, dá se říct. No ale takže, když mi ho dává sám, vy si pak myslíte, že jsem hrozná socka, že všechno si vemu, ale no prostě takhle. Je to level 1, tak to není zase tak nic hroznýho snad. Ale tak jsou ještě volný místa, proč to nehážu semka. Semka bych to měl naházet, že jo. Tak a prostě potom po mě tady týpek prostě napsal, jestli mu nedám Pokémona, a teďka si říkám prostě what the f? Proč bych měl dávat Pokémona? Jako, nechápu, no, tenhle ten typ dětí. No, tak pro Ronnyho dáme si další dopis od Hub.cz. Čau Ronny, posílám ti jeden ráde candy a dva zlaté hlavy, doporučuji ti chytit Bisharpa nebo Zoroarka. Sám je mám a svou velmi silní. Na druhé straně je jméno mého regionu, prosím neukazovat ve videu. Byl bych rád, kdyby si mě navštívil a něco mi dal. Díky, Hub.cz. No přesně o tom mluvím, ale tak jako dobře.
Je pravda, že těch darků od vás mám dost, ale zas na druhou stranu já po vás nic cenného nechci ani. Mně by stačily tady ty dopisy, prostě je to takový pěkný, od vás ještě napíšete, ale vy mi dáváte diamanty, emeraldy a všechny vzácné věci prostě. A jako jo, jsem za to rád, ale pak ty jo, má to cenu hrát potom? Když máte všechno na začátku a takhle, no, prostě pokračujeme. Pro youtubera od Batman Gangster. Ahoj Ronny.cz, jsem tvůj velký fanoušek, posílám ti nějaké ty maličkosti a omlouvám se za ty dva dopisy. S pozdravem Batman Gangster. Nevím, jaký dva dopisy, asi to bylo z nějakého minulého dílu, který se totálně nepamatuju. Oni ty dopisy nějaký jsou fakt, fakt starý, takže já se omlouvám, já se pokusím točit víc. Teďka budou vánoční prázdniny za 2 týdny, tak snad se k tomu nějak dostanu. Teďka jsme zase zjistili, že ten mu trošku blbne Dinocraft, tak až to zprovozní, tak dáme zase Dinocrafta. A Dragon Age, já nevím teďka, jestli se mi zůstala ta uložená hra, takže protože já jsem blbnul s počítačem. Uvidíme, jak se to zapamatoval Origin, já jsem se na to nějak ještě nekoukal. Snad to bude OK, no, uvidíme, co se dá dělat. Při nejhorším začneme něco jiného, no, co se dá dělat. Tak, další dopis od Jagr Makak. Ronny, jsem tvůj velký fanda, moc tě podporuju, tady máš něco pěkného, doufám, že se ti to bude líbit. Díky, díky. A poslední je Danos23. Ahoj Ronny, jsi fajn youtuber, ale chtěl bych, aby byl Pokémon častěji. No, tak to já taky. A chyt si Pokémona Scyther a pak ho vyměň na Scizor. Je to dobrý Pokémon, sám ho mám a má dobré útoky, péř, sorry za gramatické chyby. V pohodě, v pohodě, v pohodě. Učte se češtinu, děti. Budete ji potřebovat. No. No, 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 no. Co bych vám ještě řekl? Já myslím, že bychom mohli dát nějaký battle. Jo, dáme battle. Battle is metal. Nevím, kdo mi psal nebo nepsal, ale zkrátka si dáme betlíček, takže já si tady dám nějaký jiný Pokémony, třeba toho Porygona schovám. Ten je fakt epický, tyjo, ten Porygon se mi líbí. A myslím, že mi ho dal Raidy. Doufám, že to říkám správně, Raidy. Vyměnil jsem ho s ním za Samurota. Jestli to říkám blbě, tak mě prosím tě oprav. A díky moc, ale tuším, že jo, tuším, že to byl Raidy, takže fajn. A takhle s těma Pokémonama tohle ještě vyměníme, dáme si sem třeba blablabla, raz, dva, tři, zabudl se. A kdo chtěl battle? Batman zdraví do videa, okej, okay, no. Jak to hnedka zjistí, že točím, ne, když neodepisuju? Dáme Polivret versus Polivret. OK, tyjo, teď jsem si tak nějak odmlčel, jsem odsas, tyjo. OK, akceptujeme to a Polivret 32 a Polivret 41, no jsem trochu srabák, ale to nevadí, on mě stejnak porazí bez tak. Uvidíme, co má za útoky. A, on už změnil Swampert na mě, jo. To by se vidělo, to by se vám líbilo, Swampert. Dynamic Punch. But it missed. Fuck, Water Gun, to asi nepomůže. Hele, až takhle srabácký. No tak Torterra, no jakož srabácký, má malý level, no dobře. Dobře. Vodní útoky ani nepůsobí, zatímco travní na mě budou asi super efektivní, ale. Ale třeba nějakým zázrakem bych na ní mohl dát fighting útok a třeba ji sundáme. No, teď se to nějak laglo. A, Water Gun. Nic moc, co? Tak Dynamic Punch, pojď, ty to zvládneš. Má to mysnu, ne, fakt. Tak ještě jednou, pojď, to zvládneš, pojď, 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 Dynamic Punch, oh! To furt mysu, no, Razor Leaf super efektiv, whatever. Já všechno mysuju, co to je za... No tak tohle to fakt ne. Tak, co na tebe? A Flygona na tebe, to půjde. To by Earthquake neměl působit. Tady dáme dračí útok na tebe, třeba to pomůže, co?
No, trochu to zabralo. Tak, Earthquake ne to a Storm se jmenovala, jo. Fuck. No, Swampert, dobře, dobře, co na tebe? Hyperbeam na tebe, třeba to zabere, co? Co? Ty waitingy mě rozčilujou. A, zabralo to. Pěkný. A tak ještě ho kousni do vocasu. Legenda. Co je legenda? Legenda je Raichu. A proč dává? Počkat, na zemní je... Jak efektivní jsou elektrický na zemní? Oh, damn it. Já myslím, že moc ne. Dáme dick. Já myslím, že nebudou moc efekt, teda... Jo, Hej, proč to furt měníš, kámo? O co ti jde? Sakra, chlape. Do prčic. Dragon Breath na tebe bude efektivní, co? Co? Mohl by. Ohníček je paralyzovaný, fajn. To se hodí, tak hyperbeam. Fajn. Flamethrower, on je zapálil, parchant. Já to hrozně rychle překlikávám, to je síla zvyku, jak se omlouvám, že to nestíháte číst asi někteří. Tak. Echarching, cože? Waiting forever. Pan Ohníček, ty. Lol. Tak ho kousni, pojď. To zvládneš. I believe. You can did it. Ty jo, nebudu mluvit anglicky, ne? Nebudu mluvit anglicky. Tak co? Co bude? Co pak tady na nás chystá pan Ohníček? A vypadá to, že pan Ohníček nás rozohnil tak, že jsme z toho skapali. Tak Archops, pojď. Co na tebe? Acrobatics by mohl zabrat, ne? Co? Jo, ten zabral. Dobré, díky. Polivret, Screw you. Dáváš na mě efektivní Pokémony. Ale vypadá to, že Acrobatics je super efektivní, tak proč ne? V tom případě Acrobatics opět. To vypadá, že Acrobatics je efektivní na vodní Pokémony, to se mi začíná líbit. A dokonce nás to dalo level up Dragon Claw. Počkej. Kolik to je? Power 80. Tak to dám místo Rock Slideu. Yes. Raichu. Tak to bude v pohodě, ne? Raichu je na nás neefektivní elektrickými autokama. No, vypadá to, že jsme ho dali. Fakt, to jsem to dal. Jo, já jsem dal Baťoch, to nechci. Král drakou. Král drakou neboli Dragonite. Tak co na tebe bude působit, sakryš? A co takhle shooter? Ten by ti mohl něco. Oh, shooter je super efektivní. Na to pozor. Dragon Knight nerad šutříky, to si budu pamatovat. Tak, ale on nás sundal, to není úplně nejlepší. No tak fajn, tak Arcanine. To není úplně nejlepší volba proti dračímu, ale třeba ho dorazíme. Tak, co by na tebe tak... Crunch. Au. Jak bude působit Outrage na něj, ale on... Dobře. Dobře, ukončíme to. Až na to, že... Charge? Co dělá Charge? Nějaký special defense mám, co? Netuším, co to je. Tak Ancient Power? Já vůbec netuším. Já mám ty útoky, ale jo, super efektivní, super. Jo, super, vyhráli jsme ho. Turu, turu. Fajn. To byl trošku delší battle. Tak. Google.
Nechci žádný iglu. Tak, fosil Kranidus. Jo, Kranidus je pěkný. Ale toho zatím nějak. Taky díky. Tak, a teďka jsem si říkal, že bychom si mohli taky chytit nějakého nového Pokémona. Co vy na to? Dáme si RP. Jestli se to odlagne. Co? Co vy na to? Odlagne se to nebo ne? No, paráda. Ahoj. Jak to jde? No, tak, teď jsme někde v zimním biomu, tady vůbec nechci bejt. Ne, díky. Nechci Blaziken, nechci žádného Pokémona od vás, který má třetí Evolve. Hele, tady ten shooter se hodí, ale Glaceona už máme, takže. Potřebujeme pláně. Kde jsou tady pláně? Na jakým warpu, ty kráso? Tohle, kdybych si pamatoval, tak jsem bůh, ale. Ale pláně, kde byly pláně? Ahoj Roni, bude už v blízké době nějaké to video? Snad Pokémine. Doufám, že co nejdřív. Fajn, ale pláně tu nejsou. Lomeno RP. Doufám, že mě to nenapíše. Jo, dobrý. A zase v zimním. Zase v zimním biomu. To by potěšilo. Zdravím do videa. Jak jinak? Ale už mě zdravil jednou, kámo, tak shut up. Ne, sorry. Tak, Co si chytíme? Nevím, co jsem chtěl říct. Vypadá to, že pláně nejsou k nalezení. Tyjo, kde byly pláně? Hergot. Teď ani netušíte, proč hledám pláně, že jo? Já hledám pláně, protože tam chci chytit jednoho nového Pokémona, který se jmenuje Starly a ten je i v horách, si myslím, ale tady se nic nespawnuje. Napíšeme. Je někdo. Fuck. Super, tohle jsem přesně potřeboval. Takže já se ozvu, až se zase připojím. Tak, jsem zpátky, proto mi to nevím, proč opět na vodní stadion. Takže si dáme RP. Snad mě to někam portne, jo, mám tu zpomalený ten internet jak něco. Zase do zimního, proč zase do zimního, řekne mi to někdo. Tak, je někdo na pláních? Tak, co, je někdo na pláních nebo není? Ne, není. Ne, není. Nevím, co znamená ne, není. No tak, no tak. Já chci jenom pláně. Warp. Centrum. Tady by mohly být pláně zatím, ne? Hele, já na to možná kápl lidi. O, tady jsou pláně. F5. F3. Jo, pláně. Tak si počkáme, jestli se tady spavne. Spavni se. No, no, mohlo by, co? Když se něco spavnulo, tak by to nebylo od věci. No, vypadá to, že já se asi zase ozvu, až něco najdu. Takže bohužel nenarazil jsem na žádného Pokémona, jako kdyby se po nich slehla celý server, prostě ani jeden suchozemský Pokémon, vydám samý Magikarpy nebo tak něco. A koukám, že tady jsou taky jenom samý vodní a napevnění nic.
Takže se nedá nic dělat. Příští video teda začne tím, že chytnu nějakýho novýho Pokémona, protože jakože kdybych nešel chytat, tak určitě najdu těch Pokémonů hafu, protože včera jsem je taky viděl, že když jsem nenatáčel, ale dneska prostě prd. No a ještě bych teda chtěl zmínit, že tady jak jsem si postavil takový malinkatej shopík. I ty mi vám hnedka můžu ukázat, až budou cedulky, tak dám na ty truhly, teda cedulky. Až budou kůže, tak na ty truhly dám item framey a nebo item framey a aby bylo prostě vidět, co v tom je. Zatím vám to můžu ukázat, je to timer ball, netball, tady je green apricorn a tady jsou yellow apricorny. Takže kdyby někdo chtěl, tak napište rg tp Ronnie a portnete se přímo tady před ten most vedle těch obchůdků, nebo co to, jak tomu mám říkat. Tak jsou ještě čtyři truhly neto, nezaobchodovaný, nebo jak to mám říct, prostě neudělaný. Budu tam dávat různý tady ty pokebaly zatím, abych se toho zbavil, mám toho fakt hodně. A to je zatím teda asi všechno, co jsem chtěl dělat dneska, protože já fakt nevím, tyjo, tady ten díl bude fakt nudný a fakt asi hodně krátkej taky. Já nevím, co ještě, hele, Sharpedou. Tyjo, že bychom si chytli Sharpeda, teda když už nic. Co ty? A ten se vyvinuje z blablavanhy, ne? No nic, tak si vyexpíme tady k někoho, tohodle si vyexpíme. Teda, ten kamenej zrovna, není zrovna dobrá volba. Ale já myslím, že Ancient, teda Acrobatics by mělo být účinný, ne? Jo. Správně. A já mám hromadu ryb, protože jsem expil Porygona. Má level 10, z jedničky se trošku vylepšil. Tady jsem prostě zabíjel Magikarpy, ono to jde rychle, když je zabijete třeba s jedním levelem Magikarpa 12, tak vám to přidá hnedka 4 levely na začátek a pak už to jde samo. A on měl docela silný útok, jestli mu dal raidy TMko, to nevím, možný to je. Každopádně díky za Porygona. Takový jediný nový Pokémon dneska. A co bychom ještě teda mohli udělat? No, já fakt netuším. Ty jo. Přemýšlím, že si možná uděláme Wander Trade, že jo. Chytneme tady k 15 Magikarpa do Ultrabalu, jestli se nám podaří chytit. Jo, chytil se nejspíš. Tak. Nebo to laglo? Já fakt nevím, ty jo. Vypadá to, že to laglo. No fajn. Tohle to je teda něco. Člověk se tady chytá Pokémony a ono mu to laguje, no. Tak zkusíme tady k Staryu, nebo co se jí záč. Hop. Fuck. To jako nejde házet do vody. Počkat, Staryu nejde chytit takhle. Lol. To je kravina, ne? Ještě menší karpa jednoho teda zkusíme. Ty to cinklo, takže by... Jo, už jsem ho chytil, super. Předtím jsem ho asi nechytil. Tady ten se mě vyrozbil. Tak to vypadá, že stádium musíme nějak nalákat asi v betlu. Tak, vezmeme si tady Magikarpa a dáme si Wander Trade 4, jmenu VT 4 Confirm. You can't again comment for 6 moment. Ale já to neudělal před hodinou. Co to? Jak to, že je to jako až, jakože když chytnu Pokémona. Jakože když chytnu Pokémona, tak musím počkat 60 minut na to, abych mohl dělat Wander Trade. Ale teď já jsem ho nedělal před 60. Ono tak. Tak nic. No, tak to je asi pro tenhle díl všechno. Tak já i přesto doufám, že se vám trošku aspoň líbil. Máme tady Magikarpa, super výhra. A
Já teda na závěr ještě ukážu, jaký všechny Pokémony mám, abyste mě nepsali furt dokola. Takže mám tady. Já to vezmu tady od začátku. Mám tady Tyrtougu, Porygona, červenýho Gyarados, který vypadá tady k modře, ale když ho vyhodím, tak je červený. Tady Kminuma, Dactria, Flareona, Gliscora, Sandslashe, Hitmonleeho, Flygona, Glaceona, Lucaria, Shelgona, Torteru, Arcanina, Zapdose, Magikarpa, Archeopse a Polivreta. Takže tady tyhle jste bych prosil, abyste mě už do komentářů nepsali, ale jakýkoliv jiný mi napsat můžete. Třeba chyť si toho, toho. Třeba startery mi tam hodně píšete, jenže ty startery, oni nejsou k nalezení normální Pokémony, natož starteři, takže uvidíme v příštím díle, no. Každopádně mi můžete psát další Pokémony a tedy a tedy a tedy. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu, třeba u Dinocraftu, nebo u dalšího dílu z Pokémonu, to je fuk, prostě u dalšího videjka. Takže se mějte a čus.